Poslední dobou tak hodně vnímám, že si Bůh tak přeje, aby jsme se nebáli tak za ním opravdu vyjít a dost výrazně. A tak až radikálně, že on se nás fakt tak přeje mít čistý, že si přeje, aby jsme žili v čistotě, aby jsme žili v takové svatosti, že chce, aby jsme šli na další level. Nejenom, že občas chodíme do kostela, nebo že máme sem tam nějaký spolčo, ale že on chce, aby jsme s ním žili kdekoliv, kam půjdeme. Aby jsme se nespokojili jenom s tím, že si poslechneme přednášku někoho, kdo žije fantasticky blízko Bohu a je strašně moudrý, píše o tom knížky, ale aby jsme my toužili potom být takový, aby jsme toužili být tak blízko Bohu. A já věřím tomu, že to je možné. Já to teď tak zažívám, že cítím takovou blízkost Boha, jakou jsem ještě nikdy necítil, že ho cítím daleko víc než kohokoliv z vás tady v místnosti. Že vím, že on tady je uprostřed nás. A tak bych vás tak chtěl vyzvat, abyste se nebáli za ním vykročit a nebáli ho hledat. A že to není hned. Že to chce velkou vytrvalost. Je takový spray, on se jmenuje VD40. A to asi kluci znají, je to tak na řetězi a takový prostě pro věc, vždycky se to hodí mít v garáži. A jmenuje se to VD40, protože to vymysleli až na 40. pokus. Nebylo to hned na prvé, to ani na potřetí, ani na desáté, ani na potřicáté. A já si myslím, že to je něco, k čemu volá tak Bůh i nás, aby jsme mu byli věrní, aby jsme se nespokojili s tím, že když se 5 minut modlíme a ono se to nestane, no tak se to nestalo, protože to je málo. Bůh nás volá do toho nejenom, že máme chvilku večer, že mu dáme odčináš, ale že ho tak pozveme do svého života. A ono je to hodně těžký spojit hlavu a srdce. Někdy se nám to daří chvíli v modlitbě, ale a já tak cítím, že Bůh nás volá k tomu, aby jsme tak žili celý den, kamkoliv kam půjdeme, aby v nás byl vidět Kristus, aby v nás bylo vidět světlo. Že když půjdeš do práce, že když půjdeš do školy, tak to ty lidi kolem tebe uchvátí. A nemusíš o tom ani sám mluvit, oni uvidí. Ten styl, jakým ty jednáš s lidma, to jak se ty díváš na lidi, to jak ty mluvíš, to bude samo uchvacovat. A já tak vidím, kolik zraněných lidí kolem mě je. A tak nikdy si to až tak nepřipouštím, že si tak připadám, že já se mám dobře, že mám skvělou rodinu, mám a jsem rád, že jsou tady mamka a taťka, že tak stojí při mně. A každý den, když přijdu domů, tak vidím jenom, jak mamka že něco naklonou u svíčky. A to je velký svědectví. A to je něco, co i my můžeme předat našim dětem. Nejenom, že my jdeme v neděli do kostela, ale my každý večer se scházíme spolu k modlitbě. My často takhle s kamarádama už ani nechodíme do hospod, ale my se chodíme modlit. My prostě máme takovou místnost, vezmeme kytary a jdeme se modlit. A tohle je náš styl trávení večera. Místo diskotéky jdeme na chvály. A to je pro mě na kultury. Že místo toho, jak jsme chodili na výzky a bavili jsme se u toho o Bohu, bylo to fakt krásný čas. My jsme tam četli písmo, první vždycky byla na Boha, druhá byla na ženský a třetí na nás. A byl to pěkný čas a věřím tomu, že to byla velká modlitba. Ale je to přesně něco, co se stalo. My jsme chtěli už být víc Bohu. Chtěli jsme mu dát úplně všechno. A myslím, že to je tak něco, co Bůh chce po každém z nás. A může to být úplně rozmanitý. Každý z nás, ke každému z nás mluví Bůh jinak. Někdo slyší jeho hlas, někdo ho vnímá přes pocity, někdo má obrazy, někdo ho má skrze písmo, někdo je prostě věrný a nikdy nezažil takový nadpřirozené věci. A to si moc vážím. A mám tak na srdci to, že aby jsme se nebáli fakt za ním vykročit naplno. A často se tak vidím, že si toho ani neuvědomuju, kolik lidí potom vlastně touží, kolik lidí je samo, kolik lidí nemá společenství, nemá možnost za někým přijít a svěřit se mu, co teďka prožívá. A vidím takovou velkou sílu a jsem strašně vděčný za to, kolik mám teď přátelství, díky tomu, že
že mám spoustu kamarádů věřících, s kterými máme spolčo, a i tady máme v Olomouci v neděli spolčo. A je to krásný čas, protože mít tu možnost být prostě mezi partou přátel, o kterých já vím, že my vždycky můžou, že jdeme spolu za Bohem a že naše vztahy jsou opravdu naplněny láskou. Vidím kolik spolu kamarádů často je tak zmrzačených, že dnešní svět tak ukazuje úplně falešný obraz. Falešný obraz ženy, falešný obraz muže. Vidím, jak často i ve vztahu jsou je spoustu lidí tak zraněných. A já myslím, že se nemáme bát jít svědčit a že i čistota je něco krásného. A tak mi to Bůh mi to tak ukazuje, že si velmi přeje to, aby jsme byli čistí, aby jsme neužili jenom holku, aby jsme hledali ženu. A aby jsme se zcela konkrétně ptali Boha na to, kdo je, na to, s kým já budu trávit svůj život, nebo kam půjdu do práce, kam mě, Pane, voláš, kde já tě najdu, kde já můžu žít s tebou. A chtěl bych vám říct takový příběh. On byl jeden muž, který měl strašně, strašně velký dům. A ten dům měl 10 místností. A jednou k němu přišel tak Ježíš na návštěvu a tak zaklepal a tak on ho přijal. Řekl mu, pohostil ho tam, přivítal ho a už bylo tak pozdě večera, Ježíš ho poprosil, že má tak velký dům, jestli by tam nemohl přespat. Tak on řekl, jasně, tady mám na tom takový opravdu krásně uklizený pokoj. Nejkrásnější, vybavený, tam prostě to byl prezentační, to ukazovalo, kdo on je. A tak ho tam nechal přespat. A v noci tak někdo klepal na bránu. Tak ten muž šel otevřít a když pootevřel dveře, tak byl tam ďábel a už neměl sílu, i když se snažil ze všech sil, neměl sílu ty dveře zavřít. A ďábel ho přemohl a zničil mu všechny ty místnosti, všechno mu tam rozbil. A on se, ten muž ptal ráno Ježíše, no proč jsi mě neochránil, proč? Proč jsi mě před ním nevaroval, proč jsi tady nebyl při mně? A Ježíš mu řekl, ale ty jsi mi dal jenom tu jednu místnost. Já ti nebudu lozit tam, kam jsi mě nepozval. Já jsem děkuju, že jsi mi nechal tuhle jednu místnost, toho si moc vážím. Ale nemohl tam jinam, ty jsi mě tam nepozval. Já jsem tam nechtěl jít, aniž bys mi to ty dovolil. A tak tam strávil Ježíš ještě jednu noc a tak se ho ten muž potom ptal, že co má dělat, aby ho už ďábel nepřemohl. A on mu řekl, dej mi půlku svého domu. A on řekl, dobře, jasně, půlku svého domu to ti dám, tady máš půlku, prostě 5 místností. Dal mu to v noci, zase někdo klepal na dveře, muž šel otevřít a už si říkal, už se mu nic nemůže stát. Pootevřel dveře a ďábel ho znova přemohl. Snažil se ze všech sil, bojoval proti němu, ale sám na to neměl. A on se znova ptal Ježíše, proč? Proč jsi mě nechal? Proč jsi mě tam nechal samotného? Dal jsem ti půlku svého domu. Ježíš mu řekl, já vím, v půlce jsem byl, půlku jsem chránil, ale v té druhé půlce nejsem. A tak ten mu řekl, aha, jasně, tak už to chápu, takže dám ti 9 místností, dám ti fakt 9 místnosti, všechno si vem, tady si jenom schovám něco ještě do toho 10. pokojičku, to nechci, abys viděl, ale dobrý, tady máš 9 místností většinu, přepíšu to všechno na tebe. Tak šli spát, Ježíš mu poděkoval, Ježíš je gentleman, byl vděčný za to, že mu dal takovou většinu. A v noci zase někdo klepal na dveře. A muž tak pootevřel, podíval se a jak zalídl, že je to ďábel, tak se snažil ze všech sil, snažil se odlat pokušení, ale stejně padla. Ďábel ho zase přemohl a zdrancoval mu všechno, co tam bylo. A muž už prostě zoufalý přišel ráno za Ježíšem a řekl mu, já už nevím, co mám dělat, dal jsem ti většinu. A mu řekl, dej mi celý ten dům, dej mi celý ten dům a já tě ochráním. Dej mi celý ten dům a já tě povedu.
Dej mi celý ten dům a já ho naplním láskou, já ho naplním životem, já ti požehnám, budeš mi děti, budeš mi milující ženu. Dej mi celé své srdce a já tě požehnám. A v noci, když šli spát a klepal někdo na dveře, tak stál Ježíš, otevřel dveře a ďábel před ním poklekl, protože Ježíš má moc. Ježíš má moc na nebi i na zemi, všechnu moc na nebi i na zemi. Jméně Ježíš se musí sklonit všichni zlí duchové. Jméně Ježíš musí odejít všechno z tvého života. Když se oblečeš do jeho krve, když mu otevřeš svoje srdce, tak tě nemůže už nic zlého ohrozit. Když dáš svoje srdce Bohu, tak tvoje srdce bude u Boha a tam je v bezpečí. A já tě tak chci vyzvat k tomu, tak tě chci vyzvat každého z nás k tomu, aby jsme znovu tak utužili svůj vztah s Bohem, aby jsme mu zase dneska odevzdali svoje srdce. A bude tu možnost, i kdybyste chtěli jít vzadu na přímluvnou modlitbu, kdyby tak cítil, že prožívá něco těžkého a není to nic, za co se musíme hambit, opravdu. Mně tak přijde, že často se bojíme jít modlit jeden za druhého a Bůh napsal i je napsaný od svatého Pavla v novém zákoně, že máme žehnat jeden druhým, že jsme byli stvořeni proto, aby jsme žehnali. A žehnat znamená, že přeješ někomu dobro, že svoláváš požehnání do něčího života. A tak je to i ta možnost, že jste chtěli, tak tam budou dvě dvojice. Nevím, jestli můžete zvednout ruce, kdo se bude modlit. Ať vidíte, tak oni tam budou stát vzadu a kdo tak to bude cítit, že prožívá něco těžkého, tak je to možnost taková i uzdravení, i takové prostě stát při sobě. Myslím, že to je důležité, aby jsme byli taková jedna rodina. Aby jsme my křesťani stáli při sobě, aby jsme se nebáli žít ve společenství, aby jsme se nebáli často scházet, aby jsme se nebáli modlit. Protože někdy máme modlitbu zapsanou za něco, co si tak odkrouhneme, co už známe, modlit se už je fráze, ale modlit se je to, že ty jsi s Pánem. Nemělo by to být jenom chvilka v tvým dnu, mělo by to být celý tvůj život, celý tvůj den. Že ty žiješ modlitbou. Že ty svoláváš požehnání do všech míst, kam jdeš. Že jsi světlem. Že jsi světlem v tmách. Že kamkoliv přijdeme, a já tě to tak, Pane, prosím, abys nás tak dneska uzdravil a požehnal, aby kamkoliv půjdeme do všech míst tohoto města, tak ať ho měníme. Ať náš dotyk, ať naše slova jsou pohlazením duše. Ať kamkoliv, kam přijdeme, ty přijdeš s námi. Ať se na tom místě něco mění. A ať se i dneska na tomto místě něco mění. Já tě prosím, ať v jméně Ježíš odejde. Odejde všechno zlé. Ať odejdou všichni zlí duchové. Ať odejde všechen strach, všechny pochybnosti, všechno, co nosíme v srdci a co nás od tebe vzdaluje. A volám tě, abys dnes přišel. Aby sem přišlo celé nebe, aby se spojilo nebe se zemí. Volám tě do našich srdcí a tak vyznávám, že ty jsi jediný pravý Bůh, že u tebe najdu vše. Že ty jsi to všechno překonal na kříži a že jsi vstal z mrtvých a že v tom já mám naději. Ve všem, v čem padnu, že já můžu spolu s tebou vstát.